Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. 71 9 24 79 47 19 18 23 42 73 40 1 51 66 13 41 60 72 78 a číslo 30. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 1, 8, 5, 4 a 2. Všem výhercům gratulujeme.